Každý prostor má svá specifika. My je umíme řešit z pohledu ergonomie, akustiky i designu. Create.cz Vítejte u pátečního novinkového solohrnu. Nemá smysl to nějak zlouhavě rozmazávat. Dneska si dám novinky sám společně s váma. Se Zdeňkem se uvidíte zase v pondělí. Tak se nezdržujme, protože ten páteční příděl, musím říct, stojí i po té středě docela za to. Máme tady nějaké oficiální zprávy, oznámení, odklady, nějaký biznis, do toho spoustu informací o nových hrách. Myslím, že si z tohohle menu vybere skoro každý. Tak pojďme se přesvědčit. Začneme trošičku netradičně odkladem, protože se týká skutečně velké hry, konkrétně titulu Suicide Squad Kill the Justice League. Tam tam se totiž opět nemýlili a po opakovaných spekulacích byla skutečně odložená tato nová hra od britského studia Rocksteady Studios. Původně měla výjít už v roce 2022 pak byla odložena na začátek letošního roku, tedy roku 2023. A do poslední chvíle. Ještě včera platilo, že se tak stane, a to den den, den vydání připadne na 26. května. Nicméně, tato informace už neplatí. Čas se rychle krátil a i my tady na Vortexu jsme si v posledních dnech. Kladli otázku, proč autoři buď ty nedávné spekulace rázně nepopřeli, anebo už nepřiznali barvu, ale tak se nakonec stalo. Teďka, respektive včera, pozdě večer našeho času, autoři na Twitteru vzkázali, že Suicide Squad Killed Justice League vyjde dokonce až příští rok, konkrétně 2. února. Učinili podle svých slov, Těžký, ale nezbytný rozhodnutí a jako obvykle odvolávají se na to, že potřebují zkrátka víc času, aby hráčům dokázali doručit ten nejlepší možný zážitek, jaký si fanoušci zaslouží. Svý komunitě tým poděkoval za neutuchající podporu. Trpělivost a pochopení. A současně autoři slíbili, že v nadcházejících měsících ukážou ze hry mnohem víc a že nás pochopitelně nebudou napínat po celých těch několik dlouhých měsíců a že se podělí o další informace a další materiály. Odklad až na příští rok znamená, že se vlastně naplnili ty nejpesimističtější odhady insiderů. Já připomenu alespoň ve stručnosti, že se na autory sesypala kritika po nedávný únorový akci State of Play, po tom speciálním vysílání, který z části, z větší části bylo věnovaný právě této hře. Řadě hráčů se nelíbily a nelíbí zejména live service prvky, nicméně podle novinářů, jako jsou Jason Scherer nebo Jess Gordon, to jádro hry se měnit nemá, nebo se alespoň měnit nemělo. Kritika se týkala taky Battle jeho pravděpodobného zpracování, anebo nutnosti být neustále online, a to i v případě, že budete hrát jenom v singlu, bez kooperace s dalšíma hráčema. Skoro roční odklad na druhé straně naznačuje, že se autoři přece jenom pokusí změnit alespoň to, jak na fanoušky tenhle titul působí, ale pořád bych byl překvapený, kdyby sahali nějak hlouběji do toho jádra a do těch naprostých základů. Konec konců jednu zajímavost přidal taky Andy Robinson z magazínu Video Games Chronicle jen před pár dny v podcastu tohoto serveru. On měl mluvit s některýma lidma, kteří se přímo podílí na vývoji a ti měli být podle jeho slov pozitivní, pokud jde o hru, její soubojový systém, svět výslovně Prý zmiňovali, že to nedopadne se Suicide Squad Killed Justice League jako s Gotham Knights. No a v této souvislosti úplným závěrem stojí, myslím, znovu za připomenutí, že v Suicide Squad naposledy Batman promluví hlasem nedávno zesnulého dabéra Kevina Conroye a taky si určitě zaslouží zmínku skutečnost, že na velkou hru od týmu Rocksteady Čekáme už od roku 2015, kdy vyšel titul Batman Arkham Knight. Jejich úplně poslední hrou, vydanou hrou byl Batman Arkham VR. Ten vyšel o rok později, v roce 2016, ale to nebyla přeci jen plnohodnotná úplně velká hra. Tak to čekání, musím říct, skoro dekádu dlouhý z pohledu tedy toho příštího roku, kdy hra konečně snad už vyjde, je pro fanoušky opravdu velmi dlouhý. Tak pojďme dál, pojďme na něco optimističtějšího. V další novince se budeme věnovat Čerstvě oznámenému titulu, a tím je hra Ride 5. Tady se potvrdila další neoficiální zpráva. S tou minulý týden přišel Insider Bill kun, je to jeho několikátý zářec v poslední době a zdaleka už se neomezuje jenom na předpovědi toho jaký hry dostanou předplatitelé služeb jako PlayStation Plus nebo Xbox Live Gold. Vývojáři ze studia Milestone teďka formálně oznámili závody Ride 5, tato motocyklová novinka vyjde už letos, konkrétně 24. srpna a míří na PC, PlayStation 5 a Xbox Series. Autoři slibují ultimátní motocyklový titul, kde bude na výběr z víc než 35 tratí a víc než 200 motorek pochopitelně od předních světových výrobců. Milestone láká na klasickou kariéru, potom dál třeba režim Endurance a už tradičně multiplayer. Na trati máme bojovat s rivaly, který si během závodění tak říkajíc vytvoříme, ale taky s počasím, který má být nepředvídatelný. Podobně jako v chystaném pokračování série MotoGP se prej modrá obloha může ve hře během závodu rázem proměnit v průtrže račen a před skončením toho samotného závodu zase klidně může být sluníčko, co znamená, že se musíme taky my, co by hráči, závodníci, vyrovnat s různýma podmínkama, ať už je mokro, anebo sucho na trati. No a podle vývářů bude tenhle ten zážitek ještě autentičtější díky vylepšené fyzice. Pro nováčky zase podobně jako ostatní motorky od Milestoneu i Ride 5 nabídne nejrůznější asistenty a pomocníky, no a díky editorům pro změnu můžete, pokud máte chuť vytvářet nový designy a styly, který lze sdílet s dalšíma hráčema, platí to pro vaši motorku, její podobu, kombinézu vašeho jezdce a pochopitelně i helmu. Všechny tyto ty výtvory lze navíc podle autorů sdílet napříč různýma platformama a ano, mohli byste si říci nebo namítnout, že i v tomto ohledu Ride 5 velmi připomíná ostatní motorky od Milestoneu, tituly, o kterých jsme se tady bavili v nedávné době a je zjevný, že spoustu z toho know-how autoři napříč tímhle studiem sdílí a používají a recyklují, tak říkající v těch jednotlivých závodních motocyklových sériích. Ostatně už letos autoři poslali na trh Monster Energy Supercross Official Video Game 6 a kromě Ride 5 v tomto roce vydají Milestone ještě MotoGP 23 a SBK 23, ale už i na to jsme tady někdy před pár dny upozorňovali. Pokud je o tratě, tak se vypravíme na skuteční okruhy podle autorů, ale i ty fiktivní. Na prvních obrázcích už jsou k vidění třeba Brands Hatch nebo Suzuka. Populární disciplínou Milestone je už tradičně online hra. Titul nabídne plnou podporu cross-platform multiplayeru a nový dedikovaný online žebříčky. No a pokud naopak dáváte přednost gaučovýmu multiplayeru, tak vás snad potěší, že hra opět nabídne split screen. Tady Milestone zasluhují pochvalu za to, že jako jedni z mála pořád podporují split screen u svých závodních titulů. Autoři říkají, že Raid je podle nich série jako žádná jiná, která nevznikla na žádnou marketingovou objednávku, ale prostě proto, že si ji vysnili samotní vývojáři a tlačili na vedení studia, aby takovýhle projekt mohl vzniknout, aby mu management dal zelenou. Od vydání prvního dílu připojné autoři uplynulo už 8 let, Tudle značku podle Milestone definuje velký výběr motorek a tratí a realistická grafika. Tentokrát ale chtělo tým udělat celý zážitek ještě o něco osobnější, a proto i tady narazíme na ty zmíněné rivaly, se kterými se budeme utkávat opakovaně, a to by tu osobní rovinu mělo posílit. Stojí určitě za zmínku, že Ride 5 je první hrou od Milestone, která vedle PC už vyjde jenom na nový konzole. Určitě si vzpomenete, uvědomíte, že v souvislosti s těma ostatníma titulama až dosud jsme zmiňovali takový celý ten kompletní vějíř platform, včetně těch starších konzolí. No ale díky tomuhle tomu plnímu přesedlání na současnou generaci má Ride 5 nabídnout ještě lepší technologii, ještě větší realismus, říkají výváři. PC verze ta pak bude k dispozici na Steamu i na Epic Game Store a už v chvíli, pokud pokud máte chuť, tak si můžete hru předobjednat. Tolik Ride 5 a teďka se vrátíme z Itálie od Milestoneu k nám domů a to ne v jedný, ale vlastně hned ve dvojici novinek. Začneme s Flight Simulatorem, protože studio AC Scenery zveřejnilo novou scenéry Prahy pro Microsoft Flight Simulator a díky ní se hlavní město České republiky konečně zaplní reálnýma dominantama, který v té původní verzi postrádáte pravděpodobně a ty reální dominanty nahradí takový ty generický budovy, které často jen vzdáleně připomínaly skutečnost. Celkem rozšíření láká na víc než stovku staveb a nebo například noční textury. Tato modifikace je navíc kompatibilní i s ruzinským, letištěm od společnosti OrbX a Tailstrike Designs. To jsou dva různé projekty, O obou jsme na Vortexu už v minulosti psali a informovali vás o nich, takže pokud máte zájem o tenhle mod, tak nevstoupí do žádného konfliktu právě s tím pražským hlavním ruzinským letištěm. Novinka působí už na první pohled určitě nesrovnatelně líp než ta výchozí podoba. Můžete tady obdivovat jenom namátkou centrum metropole, Karlův most, staroměstský náměstí, Pražský hrad, Rudolfínům, Národní divadlo, Tančící dům nebo Václavský náměstí, ale nechybí třeba ani Žižkovský vysílač, jezdecká socha Jana Žižky na Vítkově, tamhle na mě kouká zrovna. O2 Arena, kongresový centrum nebo třeba stadion Slávě v Edenu v ulicích, můžete tu, a tam vidět i nějakou tramvaj, ale pravda z druhé strany, třeba když se podíváte na ty detaily, tak zjistíte, že třeba ta topografie té krajiny, ten relief, to je to pořád často dost divoký, ale jinak ten výsledek působí díky těm novinkám poměrně přesvědčivě. Pokud vás tenhle projekt zaujal, budete muset sáhnout po peněžence, protože scénérie Prahy si můžete, respektive musíte, pokud ji chcete, koupit a stáhnout třeba na Simmarketu, kde se aktuálně prodává za 13 eur, na místo standardních skoro 15 je momentálně v drobný slevě. Celý balíček má velikost přibližně 121 MB. Dobrá, tolik k Fly Simulatoru a Praze. Přesuneme se na další zprávu, ale pořád zůstaneme doma a to navzdory tomu, že se vypravíme na Dakar v podání hry Dakar Desert Rally od studia Saber Porto, protože do této hry dorazil čerstvý update a společně s ním i nový placený balíček nazvaný Classics Vehicle Pack 1 obsahuje dvě legendy. Nemá smysl chodit dlouho korem holký kaše. S tímhle s poplatněným DLCčkem dostanete v první řadě Porsche 959 z roku 1986 a potom a to je asi to hlavní lákadlo z pohledu domácích fanoušků, vůz Tatra 815 ze stejného roku, to znamená z roku 1986, který pilotoval legendární Karel Loplaj, Loprajs pardon, a v posádce měl ještě pány z a Krpce. Jinak update jako takový, který je samozřejmě zdarma, na rozdíl od tohohle toho placeného DLCčka, tak ten update přinesl nějaký další vylepšení výkonu a stability a to na všech platformách a konkrétně do verzí pro Xbox One X a Xbox Series S přibyl režim výkonu. Rozrostla se taky podpora jazyků a to dokonce o další dubbingy, ale češtinu byste mezi nimi hledali marně. Pokud jde o Classics Vehicle Pack 1, tak ten se například na PlayStation Store prodává za 269 korun a na Steamu ho můžete koupit za 10 eur, pochopitelně je taky součástí Season Passu, takže pokud Season Pass máte, máte na něj nárok, tak už platit nemusíte. Já jenom připomenu, že Dakar Desert Rally se po vydání dočkalo převážně bezplatných, nejrůznějších vylepšení, které do hry doplňovaly i některé z těch slíbených funkcí, které chyběly při vydání. Na některé z těch funkcí pořád čekáme, ale rozhodně ta hra se mění výrazně k lepšímu a pořád platí, že bychom se k ní rádi vrátili v nějakém budoucím streamu. Pokud vás láká ta česká nebo československá stopa, tak jenom připomenu v krátkosti, že o vozek značky Tatra jsme v souvislosti s videohrama psali a točili novinkový souhrny na Vortexu opakovaně. Tyhle se stroje se hned několikrát objevily ve hře SnowRunner, ale upozorňovali jsme také na komunitní výtvory a to nejen ty od automobilky Tatra, ale taky třeba komunitní LIA s původem z Dakaru, který rovněž si můžete stáhnout do SnowRunneru. Tolik Dakar Desert No a teďka opustíme naše luhy a háje, vypravíme se dál, daleko, vlastně mnohem dál než do zahraničí, protože se vypravíme do novýho tajuplného fantasy světa hry Immortals of Aveum. To je v podstatě další potvrzení ze série předpovědí od Insidera, který si říká Bill Bill Kun, to jméno nebudeme určitě v poslední době opakujeme často a budeme ho dál opakovat, protože se ukazuje, že ty informace, se kterými přichází a ty neustálí potvrzení, jsou důvodem, domnívat se, že je velice relevantní, pokud je o nějaké úniky. Tentokrát se to teda týká, jak už bylo řečeno, hry Immortals of Aveum, která skutečně dorazí na trh už 20. července, jak byl Bill Bill před pár dny předpověděl. Jedná se o kouzelnickou first person akci, která byla poprvé představená loni na akci Game Awards, pracuje na ní tým Ascendant Studios a vydájí společnost Electronic Arts. Jí autoři dřív pracovali na hrách jako Dead Space nebo Call of Duty, ale jsou tam taky třeba nějaký veteráni, kteří dřív dělali na Halo. Tenhle titul míří na PC, PlayStation 5 a Xbox Series. Hlavním hrdinou je Mark Jack, který má náhle podle autorů získat svý zkouzelnické schopnosti. Autoři říkají, že chtěli skloubit prvky fantazy a first person stříleček. Ostatně nejsou první, kdo s nějakým takovýmhle nápadem přišel a museli bychom se zahledět opravdu hluboko do minulosti. Namátkou můžeme připomenout i některý z největších klasik jako Heretic nebo Hexen, ale z nedávné doby evokuje tím kouzlením a first person perspektivou novinka třeba i akci Ghostwire Tokyo od japonského studia Tango Gameworks. Autoři slibují cinematickou příběhovou kampaň na víc než 25 hodin. To hráče zaujalo, že bude poměrně rozsáhlá na poměry akčních her nebo first person akcí. Při této příležitosti se taky výváři pochlubili novou, skoro tříminutovou upoutávkou, kterou pravděpodobně v tuhle chvíli sledujete a je samozřejmě mnohem výživnější, pokud je o nějaký informace a možnost udělat si celkový dojem ze hry, protože až dosud jsme měli k dispozici jediný loňský poměrně kryptický teaser, který toho moc neukázal. Na tento trailer se celkem hezky kouká, mimo jiné proto, že titul pohání Unreal Engine 5 od Epic Games, ale autoři současně upozorňují, že to všechno není jenom o technologii, například vypichují, že na rozdíl od tradičních dílů Call of Duty nemá mít Immortals of Ameum lineární kampaň, máme narazit například na vedlejší mise, nějaký hádanky ve stylu Metroidvány, anebo třeba nejrůznější RPG prvky. Vývojáři lákají na rychlý, plynulý souboje, který si podle nich snadno osvojíme. Autoři taky říkají, že máme útoky správně řetězit, správně časovat, za což budeme dál odměňováni. Na výběr budeme mít víc než 25 druhů kouzel a 80 talentů a máme taky upravovat a vylepšovat svoji výbavu. Vortals of Ameum vyjde v rámci labelu EA Originals, který se specializuje na nezávislé hry. Na PC se bude standardní edice prodávat za 60 dolarů, na konzolích potom za 70 dolarů. Pokud by vám standardní edice nestačila, chtěli byste sáhnout po Deluxe, tak ta je v obou případech ještě o dalších 10 dolarů dražší. Pokud na tenhle ten titul vsadíte, líbí se vám, předobjednáte si ho, tak se můžete těšit kromě hry samotný na speciální balíček nazvaný Ancient Relics of Aveum, ten láká a potom na řadu dalších bonusů blíže můžete prostudovat třeba na Steamu, odkaz najdete pochopitelně u nás na webu v článku už klasicky. Stále nicméně musím úplným závěrem dodat, podle mě působí poněkud zvážně, že tato hra vyjde tak brzy, Aniž by ji až dosud provázela v podstatě jakákoliv marketingová kampaň, to u nový IP může být poměrně riskantní krok, tak uvidíme, třeba se autorům vyplatí a ta hra vzbudí tak velký zájem, že nějakou dlouhodobou marketingovou podporu, jak se ukáže, potřebovat nebude. Ale na druhé straně, pokud se jí nepodaří velice rychle zaujmout, vybudovat si nějaký renome, tak by to potenciálně mohl být i velký problém, nebo potenciálně nějaká překážka k tomu, aby tenhle ten. Titel tool Teďka opustíme fantasy svět, vrátíme se k nám zpátky na země kouly a trošku si zazávodíme, i když ne přímo, ale prostřednictvím filmu. Řeč bude o Gran Turismo, ale nikoli o videohře, ale právě o chystaném snímku, protože magazín Empire přinesl nový informace o tom chystaném filmu Gran Turismo. Snímek režiséra Nila Blunkampa se měl podle informací magazínu Empire svým přístupem inspirovat u hitu... Top Gun Maverick, samotný režisér slibuje, citu, skutečný herce ve skutečných autech na skutečných tratích, kteří jezdí šíleně rychle, tedy jinými slovy, mluví se o tom, že ty věci se skutečně, které budeme sledovat na plátně, děli při tom natáčení a nespolehají se filmaři jenom na nějaký speciální efekty a počítačové triky. Ačkoliv závodění je pro film pochopitelně Důležitý tvoří tu jeho podstatnou část DNA, tak režisér Blunkam pak dál vypichuje potřebu správního hrdiny. Postavy a emoce mají být podle něj ještě důležitější než samotný závodění. V této souvislosti určitě měli bychom připomenout. V tomto příběhu inspirovaným skutečnýma událostma si hlavní roli začínajícího pilota střihne Archie Medekve a sekundovat mu budou například David Harbour, co by Jack Selter a nebo Orlando Bloom jako Danny Moore. V obsazení vynikne určitě taky Jimon Huncu a maminku hlavní Hrdiny si potom zahraje Gary Hornerová, známá dřív jako členka skupiny Spice Girls Gary Halliwell. Ostatně, ona má k závodění ve skutečnosti blíž, než se může na první pohled zdát, protože je manželkou šéfa týmu Formule 1 Red Bull Racing Kristiana Hornera. Magazín Empire taky na svém webu zveřejnil dvě nové exkluzivní fotografie z tohoto připraveného snímku, snad je v tuhle chvíli vidíte. Na té první je Medekve a zmíněný David Harbour a další pak zachycuje něco z toho, co se bude dít na trati, ale to je pochopitelně věc, kterou bychom radši viděli v pohybu. Gran Turismo má naplánovanou premiéru už na letošní rok. V českých kinech bychom se této novinky měli dočkat srpna do amerických sálů pak vstoupí o den později. Na filmu se kromě studia Columbia Pictures a dalších společností přímo podílí taky nová filmová a televizní divize Sony nazvaná PlayStation Productions. Ta už pomáhala s filmem Uncharted, chystá třeba taky adaptaci Ghost of Tsushima. Podepsaná je pod seriálem Last of Us od HBO a připravuje další seriály jako Twisted Metal, God of War nebo Horizon. V tuto chvíli je Gran Turismo v postprodukci. Já připomenu, že jeho příprava začala už před deseti lety, v roce 2013, v roce 2015 mluvilo o tom, že tenhle ten film může natočit Josef Kosinsky, to je úspěšný podle mě velice dobrý režisér, podepsaný pod snímky jako Tron Legacy, Oblivion nebo Top Gun Maverick, když už jsme ho zmínili v souvislosti s Gran Turismem, ale ty plány se během let měnily, stejně jako scénář a celková podoba. Nakonec se natáčelo loni, zejména v Maďarsku, samotné filmování skončilo už někdy v prosinci loňského roku. No tak snad se tohohle filmu dočkáme a snad to bude nějaký příjemný překvapení. Tak pojďme na další novinku a v ní se tak pomyslně vrátíme opět k nám domů, i když kdo ví, jak to ve skutečnosti je a kde všude tenhle projekt vzniká, to totiž nemusí být jenom u nás, řeč bude zkrátka a dobře o Mafii 4, ale skutečnost, že tenhle ten úsek nebo tuhle novinku jsem zařadil až někam doprostřed tohohle souhnu, dává zkušením vším divákům již tušit, že pravděpodobně nemám pro vás přichystaný nic velkolepího, ale přeci jen taková jako drobná zmínka, kterou se svým způsobem považovat za oficiální, byť není ta informace určená v první řadě nám, hráčům, fanouškům, ale potenciálním vývojářům, novým uchazečům o práci. Já s počátkem jenom připomenu, že formálně byl vývoj nový Mafie oznámený loni, nic víc, ale výváři ani vydavatel při té příležitosti neřekl, spíš se vzpomínalo. Od té doby se objevují nejrůznější spekulace, náznaky, ostatně nějaký přišly už před tím formálním oznámením. No a teďka Hangár 13 znovu hledají nový kolegy. No a výslovně v jednom z inzerátů zmiňují, že ten nový kolega bude dělat na Mafii. Co ale fanoušky zaujalo? V tom inzerátu se objevuje taky zmínka, že má mít zkušenosti s technologií Unreal Engine, takže možná skutečně ta chystaná hra poběží na Engine od společnosti Epic Games na místo vlastní technologie, jako tomu u této série bylo do posud. Já jenom připomenu, pokud jde o to málo, co se v minulosti v souvislosti s Mafia 4 zmiňovalo, že ty neoficiální, neoficiální zdůraznuju informace hovořily o tom, že by se mělo jednat o prequel, že by mohl či měl být zasazený na přelom 19. a 20. století a že hlavním hrdinou by mohl být Salieri a že bychom se vydali na Sicílii. Všechny tyhle ty střípky informací, které k nám ale doputovaly, ještě jednou podtrhnu pocházely z neoficiálních zdrojů, z nejrůznějšího doslechu a dokud sami vývojáři neřeknou, jak to je, tak s tím nemůžeme Kládat jako s hotovou věcí. Místo toho můžeme udělat něco jiného, podívat se na další novinku a přesunout si do světa Final Fantasy 16, protože jak jste možná zaznamenali, na včerejšek, na čtvrteční pozdní večer našeho času připadala prezentace State of Play od Sony a ta byla celá zaměřená na Final Fantasy 16, měla 25 minut a ani trochu nepřáním, když vám řeknu, že se to spíš chce podívat na to původní video, třeba si tenhle ten solo hned zapauzovat nebo po jeho skončení se k tomu materiálu vrátit. My něco málo si tady o tom můžeme říct, ale je to hlavně, hlavně nakoukání. Ta prezentace se zaměřila mimo jiné na souboj ikonů, to je něco, co fanoušky velice zaujalo, na co se těšili výváři, potrhli, že souboje těchto bytostí budou jednou z nejzářivějších věcí na celý hře souboje budou probíhat v reálném čase, mají mít nejrůznější podobu, choreografii. Sami se máme ujmout jednotlivých ikonů a budeme moci využívat všechny jejich schopnosti. Ta ukázka se věnovala ale i rutinním, běžným soubojům, dá se tak říct. I do nich budou vstupovat nejrůznější společníci, partiáci z řad lidí, budou zcela autonomní, ale výjimkou bude vlk Torgal, který se sice o sebe umí taky v soubojích postarat sám, ale zároveň mu bude možný udílet nějaký základní rozkazy a mírně ho tak, co by hráči nasměrovat. V té ukázce došlo taky na od Speciální základny, no a jinak všechno nasvědčuje tomu, že se nic nemění na tom příslibu, že Final Fantasy 16 je už za rohem. Hra by měla dorazit 22. června na PlayStation 5 a všichni budou nepochybně poté zvědaví, kromě toho, jak si povede, zda se v budoucnu podívá na další platformy a kdy se tak stane. Teďka necháme svět Final Fantasy za sebou a budeme se trošičku bát, protože na řadě je nová amnézie s podtitulem Bunker, Bunker chcete-li, ale nenesu úplně dobrý zprávy, i v tomhle případě se budeme bavit o drobným odkladu. Vývojáři ze studia Frictional Games se znovu ozvali a bohužel Znovu hru odkládali. Nebylo to poprvé. Oni naposledy tu hru odložili. To bylo, myslím, v únoru z března na květen. Tyto vydání znovu posunuli, ale pokud se na amnézii novou těšíte, tak nemusíte zoufat, protože ten odklad je opouhý. Jeden týden. Nakonec by hra měla dorazit 23. května. To vysvětlení toho odkladu je prozaický. Jako vždy, autoři zkrátka a dobře potřebují víc času. Jinak říkají a vzkazují fanoušky, Vážíme si vaší trpělivosti a slibují, že tohleto čekání se vyplatí. Já jenom připomenu, že nová amnézie se nejen svým zasazením do bunkru, ale nějakou nelinearitou má odlišovat od těch předchozích her. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tady se s Deňkem jsme si zrovna včera říkali, že i před vydáním toho předchozího dílu jsem byl trošičku skeptický, jestli mě to bude bavit, pak ve streamu ty první krůčky, první dojmy třeba nebyly úplně super pozitivní a nakonec se, třetí amnézie vyklubala podle mě docela příjemná hra, tak jsem zdravý, si ten scénář se bude opakovat, protože ani teďka zatím jako necítím, že bych byl úplně naladěný na tu stejnou vlnu jako bunker, ale na druhou stranu chci, aby to vyznívalo nějak pesimisticky, protože věřím, že nakonec se nám ta hra zamlouvat může. Teďka si užijeme trošičku kultury, na chvíli si odpočineme od videoher jako takovej, nebo od hraní v pravém slova smyslu, ale her se to samozřejmě bude týkat, protože e, titulní skladba Mária byla archivovaná, co by významná nahrávka, dočkala se takovýhle zvláštní pocty. Týká se to titulní skladby, konkrétně ze hry Super Mario Bros. z roku 1985. Ta skladba se jmenuje Ground Theme a byla zařazena do tzv. National Recording Registry, Což je archiv významných zvukových nahrávek, které jsou uchovávány v knihovně amerického kongresu. A zdaleka nejde jenom o hudbu, ale i třeba nahrávky nějakých důležitých projevů, například tu skladbu složil hudebník Koji Kondo. Sležil mimochodem ve stejné době i titulní skladbu další velice slavnou legendární, která se hráčům zapsala do paměti a podobně jako příběh toho Mária se neustále v určitých obměnách vrací v rámci té série pro, pro hru Legend of Zelda. Sám vzpomíná při této poctě na to, že musel v tom roce 85 pracovat s velice omezeným množstvím dat, musel být on a jeho kolegové kreativní, jak obejít omezení toho systému, tak, aby z ní vymáčknul pokud možno co nejvíce a pochopitelně Koji Kondo se nechal slyšet, že je to pro něj velká čest. Abyste si dokázali udělat představu, v jaké společnosti se teďka titulní skladba z Mária nachází, tak společně s ní byly do toho archivu zařazeny třeba i skladby velice známý, slavný jako Stairway to Heaven od mý oblíbený skupiny Led Zeppelin nebo Like a Virgin od Madony Jinak, pokud jde o ten samotný registr, když to tak řeknu, tak ten schromažďuje zvukové nahrávky, které jsou kulturně, historicky nebo esteticky významné, jak se správně praví. Tyhle ty nahrávky jsou schromažďované už od roku 2002. Podmínkou je, že musí být nejméně 10 let starý. Každý rok jich přibyde 25, myslím, že je to teďka. Dřív přibývaly po 20. Tolik Mario a jeho titulní skladba a teďka se podíváme na hru Lawbreakers, což je tak trochu výlet do ne až tak vzdálený, ale přece jenom do minulosti a mohlo byste si říkat, Maria, kdo to tady leze z hrobu, proč Lawbreakers, já jenom velice stručně, protože ten příběh je komplikovaný, i když nesmírně zajímavý, připomenu, že Lawbreakers je hra od Cliffyho B, mimo jiné autora série Gears of War, který se díky této značce velice proslavil a je to hra, která vznikla po jeho odchodu ze společnosti Epic Games. Byla to akční hra, která se těšila docela dobrému přijetí u kritiky a u těch, kteří hráli a přišli na chuť, ale těch nakonec to bylo dost a ta hra skončila skoro dřív než začala, skončila neslavně no a s ní nakonec i celý studio. Teďka se nicméně Cliffy B ozval z odpočinku, tak říkajíc, protože se videohrám nevěnuje, a jiné aktivity, píše, produkuje nějaký muzikály. Ozval se na Twitteru s kryptickou zprávou, ve které naznačuje, že by se tato hra mohla vrátit, pokud to alespoň fanoušci v té touze možná vidět zase něco od Cliffy B interpretují správně. Kolem hry, hry, se prý točí právníci, naznačil Cliffy B a láká nás na to, že už brzy Řekne víc. Jak už bylo řečeno, on se proslavil díky sérii Gears of War a dva roky po svém odchodu z Epiku pak založil vlastní studio nazvaný Bosky Productions. Od toho jeho týmu se čekaly poměrně velké věci. Nakonec se bohužel nepovedlo. Nepovedlo se to v případě Lowbreakers a nepovedl se ani ten druhý pokus který přišel opravdu na poslední chvíli krátce před zrušením toho studia. To byla hra Radical Heights, nechci ji křivdit, ale hra, která skutečně už vznikla velice narychlo ve stresu, bylo to na ní patrný, aby třeba změnila ten nelichotivý osud, kterým se nakonec ale vývojáři nevyhnuli. No a poté v důsledku toho událostí, toho, co prošila asi určitý jako deprese, skepse, Cliffy B opustil herní branži, což trvá do posud. Nicméně už několikrát naznačoval, že se možná vrátí a uvidíme, nevíme přesně, co tohle ta zpráva v tuhle chvíli znamená, zda třeba se tu hru pokusí vydat znovu sám, původně měla, měla, vydavatele, on dlouho tvrdil, že ty hry opustil zcela na dobro, pak to vypadalo, začal připouštět, že se možná vrátí, že už myslel jako, že je vyřízený z hrama, ale že mu prostě nabíhají nějaký nápady, rozebírali jsme to tady v těch uplynulých letech v rámci novinkových souhrnů, ale vypadalo to spíš, že se podívá na ně. Něco menšího, že už nebude se snažit o tak velký projekt, minimálně zpočátku. A rozhodně se mi nezdá, že by v těch uplynulých době, uplynulých měsících něco naznačovalo, že pomýšlí právě na Campbell Breakers, ale možná je to ten případ, a možná to bude ta jeho opakovaná vstupní brána do herního průmyslu. Vlastně, ačkoliv pohře samotný se mi tolik nestýská, já sám jsem jí ne, nepodlehl, nebo neučarovala mi, tak po B jsem byl vlastně docela stejská. A myslím si, že to je škoda, že pověsil řemeslový váře na hřebík v relativně mladém věku, že by nám ještě mohl letos zajímavého nabídnout. Teď se podíváme na Redfall, na další hru, zůstaneme ve světě akcí, nějakého střílení, ale pochopitelně jedná se o zcela jiný titul od studia Arcane. Tato hra má být 2. května, míří na PC a na konzoli Xbox Series. Už v minulosti se autoři potýkali s nějakýma nepříjemnostmi nebo nějakou kritikou, například stran nutnosti být neustále online i při hraní v single playeru, to je podobný případ jako Suicide Squad, Kill the Justice League na tyhle tu kritiku autoři reagovali tak, že se teda to jako pokusí vyřešit a tu always on podmínku ze hry vyřadit ale řešili se i nějaké pochybnosti stran toho, jestli ta hra nakonec bude tak dobrá, byť pak přišly nějaké první dojmy od lidí, kteří měli možnost si Redfall vyzkoušet a ty byly mnohem optimističtější, než jak se to možná hráčům jevilo z prvních ukázek. Teď je to nicméně další nepříjemnost, která pokud to není věc, která by vás trápila, tak vám může možná připadat jako marginály, ale na druhou stranu my jsme se s Deňkem ve chvíli, kdy se ta zpráva objevila, objevila, už jak se ukázalo posléze, správně předvídali, že bude terčem Kritiky a týká se frame rateu. A sice v době vydání uh, Redfall nenabídne na Xboxu Series jiný uh, grafický režim režim od kvality a ten poběží ve 30 snímcích za sekundu. Na výkonnějším Xboxu Series X nabídne ten režim kvality rozlišení 4K a 30 fps, na slabším Xboxu Series S to bude rozlišení 1440p a 30 fps. Pokud by vás zajímalo, kam se zatoulal nějaký režim výkonu, jestli bude možný si Redfall zahrát v 60 snímcích za sekundu, tak odpověď je taková na půl. Ano, ale protože tenhle ten režim výkonu a 60 fps na konzoli Xbox Series dorazí až později po vydání. Pochopitelně na vývojáře se sesypala, nevím jestli oprávněná, ale řekl bych pochopitelná nebo spíš nějaká očekávaná kritika ze strany hráčů, proč, když teda jako ví, že to tam má být, plánují to tam dát, proč to tam není rovnou, jestli by nebylo lepší dát to tam rovnou, když stejně ví, že to tam budou zařazovat a tedy třeba i hru za tu cenu odložit, jak si asi dokážete představit. Ti, kteří už se nechtějí vracet ke hraní ve 30 FPS, jsou mírně řečeno nespokojení a dávají svý rozhorčení na touto informací hlasitě najevo. Je to asi podobný případ, jako když chybí třeba česká lokalizace ve hře od českých vývojářů. Je to přesně ten moment, kdy asi očekáváte, nebo můžete, můžete očekávat, že se podobná kritika prostě zkrátka dobře objeví a že nakonec stejně na ní musíte nějak reagovat. Dobrá, tolik Redfall, teďka se podíváme na předplatný Ubisoft+, Plus, který, jak se proslýchalo a očekávalo, dorazilo na Xbox. O tom, že předplatný Ubisoft Plus dorazí na Xbox, jsme věděli oficiálně a navíc se v posledních dnech a týdnech už letos proslýchalo, že jeho zavedení skutečně na této konzoli od Microsoftu naspadnutí a tak se taky stalo, všechno se nakonec potvrdilo. Oznámený příchod této služby byl už loni, zamířila na konzole Xbox One a Xbox Series a musíte si předplatit ne nějaký základní, ale vlastně jeden z vyšších týrů, který je samotný Ubisoft Plus Nabízí takzvaný Multi Access. Hned si vysvětlíme, o co jde. Podstatně je, že Ubisoft plus Multi Access vás vyjde na 18 eur měsíčně a kromě přístupu do nějaký takové knihovny, jak byste asi obecně očekávali, tenhle konkrétně nabízí například častokrát hned v den vydání hry v té nejvyšší edici nebo v jedné z těch nejvyšších edic a kromě her samotných pak další výhody, jako jsou například slevy na nejrůznější in-game měny, které se používají v titulech od Ubisoftu. Co je důležitý, byť se na to dopředu upozorňovalo, mám pocit, že to po celou dobu přípravy tohoto programu na Xbox někdo jako kazil, zaměňoval, disinterpretoval a i v souvislosti s tou oficiální informací přišlo teda u určitých nebo u části hráčů o nějaký zklamání, který teda bylo pochopitelný, možná zapříčněný tím, že se o tom v minulosti dočetli něco, co nebyla pravda a sice, že Ubisoft Plus na Xboxu není spojený s Game Passem, není možný ho spojit s Game Passem, není součástí Game Passu Ultimate například, není to prostě podobný příklad jako u EA Play, takže teďka ty dva programy, spíš než že by se doplňovaly, tak tak říkají, stojí trochu proti sobě, ale pořád je to nějaká nabídka pro zákazníky, na kterou můžete, ale nemusíte kývnout. Co je podstatný? Game Pass má vás vejde levněji než Ubisoft Plus v rámci toho multi accessu a samozřejmě i v Game Passu najdete nějaký hry od Ubisoftu, ale to neznamená, že tam najdete všechny ty stejný, notabene, že tam najdete na Day One. Ta, ten podtitul té služby multi access značí to, že, a to samozřejmě se týká i té tý ceny a vysvětluje to, proč je vyšší, že konkrétně tenhle program za jednu cenu funguje ne na Xboxu, ale taky na PC a navíc vám zpřístupňuje hry od Ubisoftu ve službě Amazon Luna kde je můžete streamovat z cloudu. Na Xboxu v rámci Ubisoft Plus Multi Access máte přístup k víc než 60 hrám, najdete mezi nimi samozřejmě tituly z těch největších, nejznámějších sérií jako Far Cry, Assassin's Creed nebo z sérií, které spadají pod uh, tu značku Toma Clancyho. Na PC těch her je víc, protože některé ty tituly prostě na Xboxu k dispozici třeba nebyly na PC v rámci tohoto před Máte přístup k víc než stovce titulů. Tolik to je Ubisoft Plus na Xboxu. A teďka se vypravíme zase do jiných vod. Budeme cestovat až do Japonska. Podíváme se na konkurenci, na jednu z konkurencí, podíváme se na Nintendo a řeč bude o hře Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Poslední velký trailer dorazil, který předchází vydání tohoto titulu. Hra dorazí na trh. Už 12. května, je to relativně blízko, zbývá do vydání necelý měsíc, a autoři se pochlubili poměrně velkorysou upoutávkou, která má skoro 4 minuty. Uh, ukazuje lecos z té možná v některých případech ukazuje i něco, co byste už bývali vidět nechtěli, protože to dosud vidět nebylo, ale samozřejmě těžký je uh, odolat. Na druhé straně uh, hráči a fanoušci jednak ten trailer pitvaj, hledají v tom i věci, které na první pohled nejsou třeba úplně zřejmí. On ukazuje, ale i explicitně řadu nějakých povědomých nebo známých motivů, odkazů na jiný díly, postavy a tak dále, jak byste asi očekávali. Ale hráči třeba řeší i tu stylizaci technickou stránku. Pravděpodobnou to je něco, co minimálně část fanoušků pořád očekává s určitou nejistotou, zda hra velice podobná z hlediska zasazení, stylizace, celkového konceptu, ale s takovým časovým odstupem po vydání Breath of the Wild může ještě na stárnoucím switchi prostě zahlahodit oku, zaujmout anebo nebo zda naopak ta technická stránka třeba může být nějakou brzdou potenciální, ne, že bych to autorům přál. Jinak v ukázce se objeví i Gandalf a bylo potvrzeno, že jeho dabingu se ujal herec Matthew Mercer. Tolik novinky, které jste našli i na našem webu v uplynulých dvou dnech, ale já jsem přidal do tohoto toho ještě pár dalších zpráv, které si to podle mě zasluhují. A je možný, že minimálně k části z nich se ještě budeme vracet, třeba v nějakých delších článcích, ale tady si to prosvištíme trošku v rychlejším tempu, anebo jsou mezi nimi novinky, které jsou prostě zajímavé, důležité, ale jsou to takové jako samonosné zprávy, které nepotřebují žádný dlouhý povídání. Začnu ale něčím, co přece jenom pár věc zasluhuje a není to úplně nějaká bleskovka z rychlíku, a navíc se tím vrátíme k jedné ze zpráv, která tady zazněla před několika málo týdny. Týká se hry. Peppa Pig World Adventures, neboli nejnovějšího titulu s prasátkem Pepou, protože vývojáři této hry se ozvali a konečně vysvětlili, jak je to s podstou pro zesnulou královnu Alžbětu druhou, která se objevuje v té hře a která se neobjevuje nejen v té hře, co by jedna z postav, ale právě po té její scéně se objevuje ta, ta podsta, ta vzpomínka na zesnulou královnu. Týká se to té části, té úrovně, ve které si Pepa společně s Hráči udělá výlet do Londýna a právě i výlet za Alžbětou druhou. A když tato část skončí, jak jsme tady popisovali posledně, tak se objeví na obrazovce vzpomínka na královnu s rokem narození, rokem úmrtí, pokud se nemýlim. S tím, že to je docela atypický pro dětský titul, proto se týhletý zprávě dočkalo, dostalo značný publicity. My jsme tady sami řešili a v článku na webu. Jak se to vlastně do hry dostalo, proč se autoři rozhodli tak, jak se rozhodli, proč to má zrovna tuhle podobu. Teďka to, jak jsem říkal na začátku, sami ti nejpovolenější autoři i v kombinaci s vydavatelem vysvětlili. A je to tak, jak jsem si myslel a jak jsem vám tady tlumočil pár týdnů nazpět, taky v novinkovém souhrnu a jak se asi zdálo, že k tomuhle tomu řešení mohli dospět autoři, prozradili, že na neštěstí královna zemřela během vývoje, jak jsme překlpodkládali a to ve chvíli, kdy už oni měli její postavu, co by královny, která byla součástí i toho ID předlohy, toho původního seriálu a celou tu misi, ten výlet do Londýna z hlediska hry hotovou, pochopitelně okamžitě to vyvolalo diskuzi, jak se teda k tomuhle tomu problému postavit, k této tý situaci, jestli mají tu postavu ze hry vyjmout, nebo celý ten výlet do toho Londýna mají odstranit ze hry. Nakonec se rozhodli podle svých slov nechat to ve hře právě jako formu pocty a doplnit ten immemorial, takový ten, ten obrázek, kterým zase připomněli to, jak se Alžběta druhá objevila v tom původním seriálu. I s odstupem času jsou rádi vývojáři, se rozhodli tak, jak se rozhodli, mimo jiné právě proto, že se ažby ta druhá objevila v seriálu Prasátko Pepa, nejen v té jejich hře a oni ji prostě nechtěli vystřihnout, což jim taky e, přišlo jako svýho druhu škoda, Neuctiví i když a to zase se mi jako líbí, že jsou upřímní, že z druhé strany říkají, že jeden z důvodů, který v tom hrál roli, byl i ryze praktický a sice, že nechtěli krát Obsah nějak té hry. Nakonec ale podle nich rozhoduje to, jestli se to líbí tý cílové skupině, zákazníkům, v tomto případě dětem, což se zjevně jako líbí a s tím jsou spokojení. I za mě je to v pořádku, neměl jsem s tím žádný problém, poprvé nemám s tím žádný problém ani teďka a to vysvětlení se k tomu, že odpovídá nějakými jako teorie a nebyla nijak jako fantastická, pravděpodobně jste došli asi k podobnému závěru minimálně, tak si myslím, že jako je v souladu s, s tím, co by člověk možná jako přemýšlel, že udělá taky a jak by se zachoval. Pojďme na další hru, teď už to bude o poznání stručnější. Další novinka se týká Company of Heroes 3, to je titul, který už je venku na PC, teďka ale dorazí na konzole, konkrétně na PlayStation 5 a Xbox Series. Dočkali jsme se potvrzení data vydání, hra dorazí na trh v konzolové verzi 30. května zatím nelze předobjednat, předobjednávky se mají spustit 25. dubna a autoři připomínají, že se jedná o debit této série na konzolích, který pochopitelně přijde s přepracovaným interfejsem a přepracovaným ovládáním a nějakýma dalšíma prvkama a pomůckama, které mají učinit to hraní titulu, který pochopitelně je doma na PC a byl ušit na míru původně myši a klávesnici, co nejpříjemnější. Uvidíme, jak se jim tahle transformace povede. Určitě to nebyl jednoduchý úkol. Další rychlá novinka se týká hry Last of Us Part 1, konkrétně PC verze. Tentokrát naštěstí nepřináším žádný... Tragické zprávy ohledně optimalizace. Nejsou to ani žádné informace o nejnovějších updatech nebo opravách nebo nějakých. Nepředloženosti, kteří by třeba fanoušci vypátrali ve hře, ale upozorňuji vás na to, že vzniká First Person modifikace, která dělá přesně to, co její název říká. Lidem se podle první ukázky velice líbí, ale ještě tenhle ten mod není hotový, ale vřele vám doporučuji ho sledovat. Pokud jste si někdy kladli otázku, jaký by to asi bylo zahrát si lásku ve First Person, tak tenhle ten mod by vám to měl umožnit. Určitě se to neobejde bez nějakých jako problémů a kompromisů, ale někoho by to mohlo. Za ujmout. Další zpráva, to je vlastně trošku podobná jako v případě té skladby oceněný ze hry Super Mario Bros. z roku 85. Tentokrát se ale týká jiného japonského autora, tady ne hudebníka, ale vývojáře, tím je taká Miyazaki, kterýmu se dostalo té pocty, že byl zvolen časopisem Time na seznam 100 nejvlivnějších lidí letošního roku. Jedná se pochopitelně o představitelé studia From Software, autora mnoha slavných her, mimo jiné Elden Ringu. Je to už nebo možná teprve druhý vývář v historii, který mu se týdle pocty dostalo, který se probojoval na seznam té stovky nejvlivnějších lidí podle časopisu Time. Před ním to byl jenom Shigeru Miyamoto z Nintendo v roce 2007. Další krátká zpráva se týká studia Obsidian, respektive Obsidian Entertainment, který může mít ve vývoji nějaký nový neoznámený titul, který by mohl pohánět engine Unity, protože Obsidian hledá programátora, který by měl být vybavený právě znalostí toho engineu a měl by pracovat na něčem jiným, než je Out nebo Outer Worlds 2, což jsou hry, které by měly používat Unreal Engine. Mělo by se jednat o něco menšího, nebylo by to v podání studia Obsidian poprvé, kdy nejenže pracuje na víc projektech současně, ale kdy má vedle těch velkých ve vývoji i něco skromnějšího. Pak tu mám jednu rychlou pozvánku na příští týden, protože kapko mláka, že se 20. dubna dočkáme speciální prezentace věnovaný hře Street Fighter 6. Máme se dočkat novinek, oznámení. Tato prezentace má trvat 30 minut, bude ji možný pochopitelně sledovat přes internet a na jím konci nás čeká podle samotných pořadatelů nebo samotných vývářů nějaký překvapení hra jako taková vyjde 2. června, tak doufáme, že tím překvapením není skutečnost, že by se odkládala, ale to si vůbec nemyslím, že by nás takhle jako dráždili autoři. Spíš si myslím, že se to bude týkat nějakého nečekaného kamea, nějaké postavy nebo něčeho, co dosud tajili. No a úplně poslední zpráva tohohle toho solohrnu, tak ta už je skutečně taková jako na odlehčení a sice hráči si všimli, že při aktivování her v rámci programu PlayStation Plus, na který mají každý měsíc nárok, jim zřejmě Sony přestává posílat takový ty tradiční e-maily, které ty aktivaci doprovázely. Pravděpodobně si vzpomenete, pokud tenhle program používáte, že vám dojde vždycky e-mail, který v němž mám Sony, děkuje za nákup hry XY, kterou jste si právě aktivovali a stáhli, ačkoliv jste tu hru nekoupili a v tom účtu je její cena prostě 0 korun, nula nějaký jiný měny a právě tyhle ty maily pravděpodobně už vám chodit nebudou, je to spíš taková Zajímavost. Jsme na konci pátečního solohrnu a na konci našeho video obsahu pro tento týden. O víkendu pochopitelně budeme pokračovat na webu nějakýma klasickýma článkama, textem a uvidíme se zase v příštím týdnu. Natočený je Vitka s zajímavým rozhovorem, s zajímavým hostem. Čekají nás nějaký recenze, možná nějaký překvapení. Tak si příjemně odpočíte, pokud můžete, tak nechť strávíte klidný víkend ve společnosti někoho, s kým je vám dobře, a nebo aspoň ve společnosti nějaký pěkný videohry. Mějte se hezky a brzy na viděnou.